Ahoj, jsem Přemek Švarc a vracím se z dlouhodobého testu od Saucony Hurricane ISO 2. Boty mě nesklamaly, ale v něčem určitě nejsou dobré. V botách jsem naběhal přes 300 km. Nejen za sucha, za mokra, na trávě, na asfaltu, na koskách, takže opravdu flexibilní test. Boty jsou hodně odtlumené. Pro běžce lehké jako já to nedoporučuju, protože já opravdu neměl kontakt se zemí a mě to vadí. Ale pro běžce na 90 kg, myslím si, že i 100-120 kg, ideální bota. Nevýhody této boty, jak už jsem řekl, prohubené běžce není úplně vyhovující, já jsem necítil kontakt se zemí. Dále určitě nevýhoda menší velikost této boty. Myslím si, že to není o půl čísla, je to o něco míň, ale přesto určitě vyzkoušejte, nekupujte online bez vyzkoušení, nemusí vám bota sednout, bude vás tlačit. Dalším poměrně velkou nevýhodou je svršek Isofit. Výrobce udává, že je skvěle odvětrávaný, ale za mě při teplém počasí nic moc. Noha se mě poměrně potila, takže doporučuji spíš do chladnějšího počasí anebo slabou ponožku. Dalším drobným mínusem nebo nevýhodou této boty je, když ní běžíte v lesních cestách. Mně se několikrát stalo, že se mi v patní části uchytila šiška a to je potom opravdu nepříjemné, musíte zastavit. Ale říkám, boty jsou určené hlavně na silnici a na parkové cesty a zde problém není. A teď je čas na hlavní plusy této boty. Za mě určitě pochvala, že ta váha 300 gramů není tolik na to, kolik mají tlumení. Everrun, PowerGrid Plus, to jsou všechno technologie, které fungují a dá to všechno do této váhy opravdu dobrý. Dalším poměrně zajímavým plusem je, a už se mi dlouho nestalo, že mají super kaničky. Zavazování této boty nejenom, že je příjemné, ale tvar kaniček udělá to, že se mi snad boty nikdy nerozvázaly. Opravdu za 300 km při všech běžeckých různých abecedách, běhách, tempech se mi nestalo, aby se bota rozvázala a nemusel jsem mít ani dvojitý úzel. Dalším plusem, nebo jak to říct, shrnutím výrobcem je, že bota je opravdu vhodná na dlouhé, pomalé běhy. Žádné odtlačeniny, příjemný komfort. Ale doporučuji, neběhejte v nich rychle, neběhejte na závody. Ta bota na to není stavěná a nebude vám to sedět. Celkové hodnocení boty Saucony Hurricane ISO 2, poměrně podařená bota na dlouhé běhy, takže pro těžší běžce doporučuji. Doporučená maloobchodní cena 4699 Kč je ale hodně, ale když budete trošku hledat na internetu, už ji najdete i těsně na 3000 a to se vyplatí. Dnes jsme ukončili dlouhodobý test boty Saucony Hurricane ISO 2. A co bude příště? Příště zajímavá fitness bota Reebok Z-Pump 2,5. Uvidíme, zdali ta bota je pouze zajímavá, anebo i funkční. Hlavně lajkujte, sdílejte, komentujte, pokud máte připomínky. A nezapomeňte, najdete nás na Facebooku a Instagramu. Tak pojďte s námi.